Jaký je to kočár? Okay. Je to krásný kočátko. No jo. Kam chodí? Tak si prochází, víš? Musíme ho natočit. Teď je to druhá honka. To ještě spinkají, víš? To ještě spinkají, mají zavřený oči. Jo, tak už se zbudili, no. Oni se Dostanou na papat. Jo, když je někdo